co teda mám dělat? Zabít všechny, počkej chvilinku, já si vzpomenu. Jo, důležitý je, že na začátku letíš takovým divným autobusem, který má na sobě balon, takže jako se vznáší. No. No. To je takový ten z kouzelný školky, ne? Já nevím, já jsem kouzelnou školku neviděl už drahně let, takže si to bohužel nepamatuju. Ale vždycky jsem měl na Michala. Teda kecám z kouzelný školky, kouzelný autobus, nebo jak se jmenuje? Jo, to jsem neviděl. A to prostě jako třída nějakých dětí, a vždycky někam jeli autobusem a dělali briku. Ježíši Kriste, tady hraje nějaká... No, tak teď pomocí Bčka poděkuješ řidiči autobusu, ano? Já na něj seru. Výborně. Počkej, já vyberu nějaký místo, kam můžeme seskočit, třeba tamhle. Co znamená tamhle? No tak skáče. Jako teď? Tak jo. Já to už si byt. Tak já letím za tebe. Takhle. To vidíš ten marker? Jo. Tam. Třeba, já nevím. Padák mačkat nemusíš, on se ti otevře automaticky. Mhm. Hej, ale tam jsou nějaký lidi. Tak pojď zabít lidi. Já nemám zbraň. Oni taky ne, ne? Mám jenom ten krumpl. No, ano, ale zbraň jsou tady ty lítající potvory? Nevím, to bude možný spíš nějaký doplněk. Hele, tady něco je. Já jsem na to. To jsou nějaký mimoni. Ty vole, tak před ním asi drahý, já nevím, co dělají. Ne, já jsem na těch mimoních. Do píšky, já jsem umrl, jo. Já jsem toho mimoně rozmrdal. Aha, já jsem taky Znova. Dobře. Chod to tam znova. Je on už nějaký nagíroval? Jo, to je ten skin. To ready no. Up? Jo. To piči, vole. Tak zase dobrý, že nemusíš čekat jak kokot, no. Než to dohraje ostatní. 49. z kolika? Z 50? Jo, hraje tam 100 lidí a tím jsou po dvou. Tak to je v pohodě, jak jsme nebyli poslední aspoň. Ale jsou tady nějaký NPCčka podle toho, co jsem tak jako pochopil. Ale nějaký lidi už chcípli, už nebudeme poslední. Ne, nebudeme. Tak. Ale tady asi. Je někdo, jde mu rozmrdat na sračky. Kde je? Kde je? Když se kolečkem myši vyhází do ten. Ale rozsekal jsem ho na srač. Počkej. Jo! Jo, tak nic. Dobře, kdyby jsi ho nerozsekal. Vole, kdyby jsi ho nerozsekal, mimochodem za tebou máš pistoli, to je nevím. Kdyby jsi ho nerozsekal a přišel k tomu a zmáš tu Ečko, tak to ukáže jeho kamaráda. Aha, to já nemůžu vědět takovýhle věc. Já vím, ale hele. Ty on staví. Tady se nesprintuje, jo? Ne, nesprintuje. Ty sračko, kde seš? Jeden ksindl. Není, tady není, nevím. Nevidím. Co to bylo? Nevím, asi mimoni. A proč to dělají? Já nevím. Mě se na to nepte, já to hraju fakt tak. Jo a teď musíme jít. Ty vole, co se to děje? Oni mě unáší! Počkej, spuste ho! Jak se vyhýluju? Teď se pokouší unést mě. A já jsem level upnul, výborně. Bandáž. Počkej, já si musím zafáčovat. Dobře, zafačuj se. Že prostě někde musí válet. Protože jsou tady truhly třeba, nebo takovýhle věci. To se tady přeci někde musí válet, ne? Tady to není. Jo, mimochodem, asi cokoliv tady můžeš zničit, myslím. A tuhle podlahu mě staré. Jen to tady rozmrdat na sračky. No. Já se jdu podívat, jestli není nějaká truhla nebo nic. Pak se možná bude hodit auto. Hele, proč ten dům nemá střechu? Tady už to někdo rozmrdával. Někdo je venku. Ty se tam rasej.
kde jsou? Puste mě na ně, hele truhle. Co to je? Hele, kalašníkov mi úplně stačí. Já tady mám ještě rokovnici a hezký. A počkej, jakože zelený to lepší. Nějaká legendary zbraň mám, legendary. Jo, aha, s pěti náboje mohl dopít, tak to jsem. Nic, čas se asi posunul, protože nás za chvíli sežvejkne. Jdeme. Co dělá chili paprička? Aha. Ty vole, co dělá ten sračka? Co to je? Tady je truhlička. Chci, protože to je mimo. Co s tou truhlou, já ji chci? Tak já jsem to pojebat krumpáčem, já nevím. A tím mimo ně se to asi neví. Seru na mimo ně, tady. Aha, tady jak je to na křápu. Vlastně, to chápu. No a pak ten mimo ní prostě to hečnu. Tak, jsem já mimo ní. Do pič! Ale já řídím, já to řídím, lol. Ale vážně si to řídím. Já chci ale tu truhličku. Ne! Ty kur... Jak jsi to řídil? Já jdu do hajzlu, Mimo ní! Jo, po mně jdou tak. Kurva. Já jdu do prdele, bo. Já mám za počkej. Ty mi jsou nějaký úplně nepříjemný. Pračík, já jsem polomrtvej. Tak. A kurva! Ušli mi náboje. Ty kres. Ty vole, ne. Tady jak někdo šije. Já se boj. Bude pořád, určitě. Možná jsme je ztratili. Ježiš, tady je gun. Ne, to tady po mně někdo pálí. Do prdele. To je zlu práce. Já nechci. Já jsem ještě mladý. Ty vole, zmenšuje to strašně rychle, já nechci. Já tady chci. Stihnem. Kurva. To kurva nestihne. My jsme se zapastili strašně dlouho s těma posranýma mimoněma. Počkej, to bychom mohli stihnout. Jestli vidíš na minimapě tu bílou čáru, tak tam se potřebujeme dostat. Aha. No, to nevím. A ono jako stejně ti to pomalu ubírá životy a nezabije tě to jako na instantě. Ale tam se střílí, já tam nechci. Já tam chci střílit tam děti a děti musí umřít. Tak, kurva. Asi nestíháme. No, ale když... Možná, že... Ne, nevím. No, proč je tady tak tam se někdo raz. Já nevidím. Ale tam hlavně. Děcko! Jo, rozmaskili jsme ho sráče. Chudák, ten teď musí hrozně nadávat. Počkej, tam tady má kamaráda ještě jednoho. Já si musím zafáčovat. Ale máš tady nějakou legendární zbraň? Legendární. Plasmagan. To chci. Nevím, co to umí, ale je to zlatý a zlatý bude asi do... Minutu 12. Tamhle, ale. Za tím stromem. Tak... Počkej, myši, prosím. Co kolečkem myš? Dá? Oni tam jsou dva totiž. Jo, oni se tam rasej. A co dělá teda tohle?
Ty debile. Hezký, ale asi na menší vzdálenosti si myslím. Asi jo. Je už sundal. Ječe, počkej, můžu tě... No, můžu tě zvednout, ale... No, jsi... nemůžeš. Ser na mě. Jseš v píči. Užívej si život. Nejcennějšího daru, co ti pán Bůh dal, je mimochodem, kromě nás bývá ještě 16 hráčů. Tak takže jsme vlastně dostali bolí. To je úplně v pohodě. Ty vole, tam se stří. Vole. Chcípni! Ty teď musí hrozně brečet a vykazovat podítek z okra. To někoho slyší. No střílej ho na straně. Zmrš! Děcko. Já tě cejť. Vole. Ty jsi pro tu hru národní. Já jsem bestie, tyvo. Strach. Ty jsi už sundal 4 lidi. Co to je? Co to? Co no to, to kurva? Asi ne. To je... Hele, já myslím, že ty nepřička po tobě nepůjdu, když do nich nebudeš. Co to je? Nevím, ale nelíbí se mi to. Tamhle někdo běží. Ten kruh se uzavírá. Ano. Existím kolik žije lidí? Jo, tady 7. Včetně tebe ale, to znamená, že máš 3 kruhy. Rychle pryč. Já se budu slyšet nějaký šprka. Ježíš, on po mně! A střílí po tobě, dělíte. Ať mě nechá. Ale zap to. Ale to jsou všichni to modrý. Já to mám na hlavě. A já nevím, co se tím dá dělat, ale... Nevím asi nic. Myslím, že ti někdo musí... Jo, když máš partiáka, tak ti musí střelit do hlavy vlastně. Co to je? Tam je nějaký hajs. A kde jdem tancovat, ty kriple? Sakra! Libor. Hele, tamhle je nějaký creep. Co je? Jsem před... Dva balíci, vole. A co je ten kravý baťoušek? Ty debile, co to kurva je? Co ten, to byl ten žen? Robo! Co je? Pomoc, někdo sem jde. Jak to zruš? Co to je? Co to prčele je? Zruš to! Proč se tady střílí? Zruš to! Jo, takhle. To už je jenom 5 hráčů. Tamhle, ve vodě. Takže... Dobrý, zrasil jsem ho.
Už jenom 4 hráči, to znamená my dva a ještě jiný dva. Ty vole. Budeme muset posunout, podle mě. Nerad, tohle to je dobrá pozice. Už jenom 3. To je dobrý, to znamená, že jsme dva na jednoho. Ale nevíme, kde je. Tamhle! To se mi ještě nikdy nestalo. Ty debile. Ferrari. Co to kurva, já jsem viděl jenom jak se poletěl. Dobrý, nic mu není. Je mu hodně. Ale to jumpoval té vejíška jako prase. Banány jsou zdravé. Čím toto? Aha. Jo, aha, já tím jenom postříkám to auto. Dobrý, to máme Ferrari. No, dobrý, tak. Co s tím budem dělat? Jedem? A jedem do prdele. Já se tady podívat. Já se jenom zafáču, protože... jsem se zranil. To je v pořádku. Dělej nastup do mýho Ferrari a jede. Tamhle běží nějaký krypl, jsem u našeho Ferrari. Ah. Děláš. Ah. On vpravo za tou budovou je hajzl. No. Dobrý. Zleva, zleva. Za zleva? Tebou. No. Dobrý. Hm. Ty vole. My a další. On má toho kravík. Asi se přesuneme, ne? Pomalu. Já si myslím, že je to dobrý nápad. Si jenom tady naberu nějaký věci. Tam by bylo o něco více ready na to rozmrdávat. Já mám modrýho Kalach. Kalach, dobře. Ještě dva. Ještě dva. Chce tady za kámen. Dobře, nějaký dva zbrdy tady někde jsou. Už jdou, už jdou. Vím. Teď byli, tam skáče z vody. Dobrý. Tak ještě 3. To sorry, ještě jeden. Ještě jeden. Žubu, sedni si buzno, nebo ti začne být dusno. Kdy? Začíná noc. Drž hub. Vylez, ty sračko. Musíš se víc snažit dostat než packy. Hele, tady. Nemá shieldy podle všeho. To je zprava podle mě. Easy! Ty vole, dvakrát za sebou. Jarada! Hala, uvod. Vole, je to fakt libový, fuka. Nechutný besty. Ty debile. Vole, ne. Polož to. Polož to. To ti nepatří do ruky vůbec takovýhle věci. No ono to i vypadá, že se to možná sem bude zmenšovat. No možný to je. To je, ať přijdou sračky. Ne, prosím. Já tě žádám. Vpravo. Vpravo, vpravo. Vpravo, dobrý.
ty čupko. Ne! Ne, on na hlavě. Neboj, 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 já tě pak za to střelím do hlavy, když mě zvedneš. Ježiš, to trvá dlouho. Počkej, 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 stůj, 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 stůj. Co to? Díky, kom. Asi se Pohodě. Přesouváme pryč. Hele, už jenom jeden z Firelight a zase to vyhraje. A tamhle? Nevidím. Na sniper. Okay, ale on musí k nám. Když nemůže Horak Mohamedovi. No dobrý, on se tam zabarikádoval, debílek. No, teď chcípne. To mě srdečně mrzí. Ne, hele, na kopci je. Nevadí, skenuj ho. Nice. Kurva, takhle. Mám ho. Easy. Strašně. Ty vole, my jsme nechutný bobůli. My jsme strašně dobrý, ale... Vidí se, že jsou dole sádrový trpaslíci, posled. Kde? Já se jich bojím. Tady, kde stojím. Vole, jdeme rozmrt. Jo. Dobrý vyčištěn. Bacha, bacha, bacha. Vole. Ne. Ty vole. Dobrý. Neskutečný. Jenač přijdu. Já se na ně těším. Jenom čtyři hajzly. Kdyby se smrti nemusíme bát. Hele, počkej, počkej. Na střeše. A to je... To je... Aha. Nějaký. Tak to soráč. Pohodě. Jedný steak, když nebyla toto slečna, kde nám chtěla dát nějaký úkol? Asi jo. Už je puň. Co tam je? Hajzl hajzlovská, šmejč šmejdovská. Jo, ale je tam krypo. Jo, prošpikuj ho kulkama z mrdy. Stalo se. Ještě dva. Tak, ale hele, desem, desem, desem. Je to nevím. Dva. Mám. Mrtko. A ještě jeden. A já ho vidím. Jo, on tam pletí s vepřem, debil. Já bych ho nechal, že ty vepři se žerou. Dobrý. Já se v tom nebudu angažovat, nechám to prasatku. Ještě má na hlavě tam toho... Ty vole. To byl headshot. Alalalalalala. Jeho čtyřikrát za sebou. Já se začínám myslet, že v tom je normálně fakt dobrý. Jedu jako... Ferrari Neon. Ne. Děvka na mě stále tělo jako anakonda. Onda. Pryč, pryč, spadne bomba. Bomba. Okay, mort. Ty vole, Adem. Kurva blízko. A proč já se vůbec namáhám vystupovat z toho auta?
Ty vole, teď mi řekni, kde máš to své zlato, ty sri. Peru. Ty šide, kam ty jsi schoval? Ty vole, tamhle. Dobrý. Krásný. Ten tě ani nevrznul. Parchant jeden. Hele, piňáta. Ty zmrdě, já jdu se pro tebe. Johnny, rozsekej to na sračky. Tyhle, bavíme se opravdu tím, že jsme hry pro děti nahánět, protože ho udržám. 10 hodin. Žralok. Já no, on se, jo, jde po žralok. Vpravo. Já už ho vidím. Dobrý. Aha, jsem dal toho tam parázi. To leze. Aha, průser. Jdeme pryč. No. Ne, musíme na druhou stranu, dělej. To na fix. Už jenom jeden. Někde vpravo. Tamhle. A, to bylo tam. Tam někde. Alo, motor. Alo. Dička se na Kalifornii.